Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek, alias mistr Invecto, vedle mě je Jana z Krnova. A já bych se tady Jany zeptal, jak se jí dneska se mnou fotilo. Takže focení bylo úplně úžasné, bylo asi 4-hodinové focení a můžu všem doporučit. Já jsem chtěl říct, že tady s Janou maximální spokojenost, umí dobrý pózy, má nádherný fotogenický obličej. Fotili jsme i na jedné luxusní lokaci, kde asi už v životě fotit nebudu. A co se týká tady Jany, tak maximální spolehlivost, a to já hodně oceňuji. A co se týká mě, tak tady s Jančou určitě budu chtít fotit i do budoucna. Tady Janče jsem chtěl za dnešek velice moc poděkovat, že si ve svém náročném programu na mě udělala část, přijela za mnou až z Krnova, takže ani díky moc, moc si toho cením a doufám, že se nejedná o naše poslední focení. Lidi, tak se zatím mějte a čus. Ahoj.